Hezký den, milí diváci. Já mám to štěstí přivítat ve studiu Vojtu Dyka. Ahoj, buď u nás vítám. Dobrý den, ahoj. Určitě ho znáte jako zpěváka a herce. A já jsem si tě pozvala, už jsem o tobě snila, od té doby, co jsem slyšela Šumavský očeáč, to bylo během covidu. A snila jsem o tom popovídat si s tebou, s vámi, o tom, co se ve vás odehrává, úplně bych nejradši s vámi zašla až do té největší hloubky. A omlouvám se za to tykání. No, to se neomlouvejte. To klidně tykejte, to já jsem zvyklý. A já jsem rád. No tak pojďme, jako jestli se tam dostaneme. Já myslím, že ono tam nejde podle mě úplně jenom tak hopsnout. Jako, ale tam se člověk musí nějak trošičku i sešplhat, protože já se trošku obávám, že kdyby člověk byl jako neustále v té hloubce i v běžném reálném životě, že by se úplně ztratil. Nebo já to tak jako mám, že když potom člověk to má třeba u té tvorby, když je do něčeho zahloubaný nebo tak, a potom má udělat nějaký praktický, úplně jednoduchý úkol, tak to prostě jako hrozně nejde, protože najednou je to úplně odinut a přijde mu to všechno hrozně samozřejmě vtipný. No. A někteří lidi pak jsou úplně nepoužitelní právě v tom, že neumí přepnout. No, někteří lidi skončí třeba i v bohnicích kvůli tomu, protože už potom se tam dostanou. Nebo jdou třeba na regresy a nevrátí se zpátky. Tak taky znám takový případ. No. Ale je to důležitý, protože ono v těch hloubkách samozřejmě jsou světlý chvilky nebo světlý místa, a člověk tam má ale samozřejmě i ty temný a když tam uvízne, tak to dokáže pěkně zahýbat s tou psychikou. A ty jsi na regresi byl? Byl jsem, no jo, zkoušel jsem spoustu takových věcí, které se nějak týkají mě a mojí osobnosti a vůbec toho, jak se sebou mám vlastně v tomhle světě zacházet, takže jsem to zkoušel různě takovýma způsobama. Ale v tomhle tom já jsem dost právě takový světelný a potřebuji hodně toho světla, já potřebuji hodně slunce, protože jsem lev, tak prostě na mě to hodně působí. Takže když potom jsou takové jako některé věci, které jsou třeba tmavšího charakteru, tak já si je hodně dlouho zpracovávám. A třeba ani někdy nevím, že si je zpracovávám, ale potom postupem času, a to je, já tomu říkám, změna perspektivy, že se člověk na to fakt koukne buď odstupem času, anebo, což asi máme třeba podobný s mojí ženou, že máme, nebo já určitě jsem to už jako začal jsem to pozorovat na sobě asi tak třeba 5 let, že prostě mám takovou schopnost koukat se na určitou situaci, ve které jsem, ale z perspektivy mých očí, které se ale nějakoby nadnesou prostě do výšky. To znamená, že my si tady teďka povídáme a já třeba dokážu si tu perspektivu oddálit na 5 metrů nad námi a vidět tu situaci. Potom samozřejmě mi to přijde častokrát úsměvný, co se všechno děje. Hodně třeba na divadle, když hrajeme s mojí ženou nějakou komedii, no tak potom je to úsměvný, že tam je. Protože tu kamerku si potom můžete jako oddálit až kam chcete. Až třeba do vesmíru. A to potom vidíte samozřejmě věci, které jsou v kontextu. A to je důležitý, protože člověk často vnímá tu situaci skrze ty svoje oči, ale myslím si, že ta moudrost častokrát spočívá v tom vidět ty věci v kontextu. A z nadhledu? No, nadhled je další věc, ale ono je taky dobrý se někdy do toho samozřejmě úplně ponořit. Mm-hmm. No, takže zase ten ponor, ta kombinace toho nadhledu a ponoru, kdy člověk v těch hloubkách pozná něco trošku jiného, něco jemnohmotnějšího třeba a potom má ten nadhled a bere to takovou, jako s takovou lehkostí a dokáže s tím pádem s tím líp zacházet. Vojto, čím víc poznáváš, tak určitě se ti mění i pohled nebo vhled do smyslu života. Spíš bych to řekl tak, že čím víc vím, tím míň vím. že to je prostě bohužel, čím člověk opravdu víc zabývá tím světem, tak tím
míň mu je všechno jasný, nebo já to tak mám aspoň. Ale a smysl života, jestli se mi mění, nemění. Myslím si, ani pohled na smysl života? Ne, já mám pocit, že si tak spíš jako pojmenovávám, že jsem vlastně to, co je ve mně, nebo to, co je v nás, nebo nebudu mluvit o nás, budu mluvit o sobě, to, co je ve mně, vždycky bylo. Ale postupem času se to vlastně snažím jenom pojmenovávat. To není nic novýho, co já bych objevil teďka nějak, ale ono tam vždycky bylo. Vždycky prostě, a každý to může mít jinak samozřejmě, ale já mám pocit, že jsem byl celkově jako radostní dítě, takový jako, mě prostě bavila hudba, furt od jak živa, bavil mě sport, prostě dělal jsem všechno jako a já si myslím, že prostě člověk si tak jenom jako začne, když začne, tak si začne jako uvědomovat ty věci a pojmenovávat si je, no. A tak to se snažím dělat, ale ono stejně, když se to pojmenuje, tak to ztrácí takový to božství, podle mě, takže častokrát je lepší mlčet, no. Protože ta pravda je v tom tichu. To rozhodně. Je zvláštní, když jsem poslouchala poprvé tvojí Otčenáš. O tom bych se chtěla s tebou pobavit, jak jsi k tomu vůbec přišel, nebo proč jsi zrovna zvolil ty texty a tu zajímavou hudbu. Tak já jsem v té tvé písni slyšela i ticho. To je dobře. Jakože byl tam nějaký text, je tam velmi zajímavý text, ale já tam slyšela i ticho. A to ne v každý písni slyším, skoro žádný. No, to byl to tvůj záměr? Ne, je to můj záměr. Tak jsem se nemýlila. Ne, dobře, no tak ježiš, tak to je skvělý, funguje to. Tak to funguje. Já říkám, to je zvláštní, je tady na jedné linii běží text, krásný text, a na druhý ticho. Já jsem poslouchala oboje dvoje stereo, teda. To je dobře. Ne, tak to jsem fakt rád, protože ten impuls vzešel, to byl vlastně někdy během toho té covidové peripetie, kdy já už jsem právě taky si říkal, že kolem mě je hrozně moc informací a ať už relevantních nebo nerelevantních, ale prostě hrozně moc, hrozný penzum jakýkoliv informací. A já už jsem prostě si říkal, že už to nechci. Já jsem si zase pořídil tlačítkový telefon, abych nebyl, takže teďka kombinuju. Když jako pracuju, tak mám ten chytrej v uvozovkách a ten hloupej mám na normální život. Ta kvalita toho života je opravdu diametrálně odlišná. Jo. Už jenom člověk má prostě nějaký starý přístroj. A naopak, čím dál tím víc si uvědomuji, že ten hloupý telefon je mnohem chytřejší. Jako duchovně je chytřejší než ten chytrej. Určitě. No, takže to jsem fakt začal na tom si uvědomovat, že to ticho léčí. Ale ta léčba opravdu ta úplně do poslední buňky. Prostě, že to není jako, že ono to ticho léčí, je fráze. Ale člověk, když si uvědomí fakt, v jakým obrovským schonu žijeme a jak se ta společnost vyvíjí hrozitánsky rychle, lépe řečeno spíš technologie třeba kolem nás se vyvíjí hrozitánsky rychle a ten lidský mozek naopak zase tak jako se rychle nevyvíjí. Tak jsem prostě jenom řekl, že už mě trošku štve, že všichni všechno vědí a všichni se ke všemu vyjadřujou a na všechno má každý názor a všechno, každý ten názor je vlastně správný a všichni se jenom přesvědčují o svojí pravdě a přitom ta pravda jako lítá někde kolem nás a většinou je mezi. A už jsem byl z toho tak zmatený, že jsem si říkal, já bych chtěl ale zároveň vytvořit nějakou píseň, protože tohle je ten můj problém, který jsem měl s tou přeinformovaností, potom samozřejmě často vede k tomu, že člověk je apatický, že vlastně i umělecky se jako vlastně úplně stáhne. A já jsem si říkal, ale to by byla přece škoda. Já mám pocit, že moje poslání tady na tom světě nějak souvisí s tím zpěvem a s tvorbou a tak. A tak jsem si říkal, no tak to udělám tak, že to udělám úplně co nejjednodušeji, co to může být. To znamená jedním tónem jenom. Protože fakt i co se týče hudební branže, tak
tak těch tónů je prostě všude kolem nás hrozně moc. A už teďka vlastně vyhynula text, vyhynula melodie a text a místo toho se nastalo tak něco, co s čemu se říká jako produkce, že prostě ty písničky jsou za pomocí umělých zvuků nějakých jako přetvořený a tak. A ztrácí se tam vlastně to božství, ten talent těch jednotlivých interpretů, protože dneska už ve studiu uděláte cokoliv vlastně, z kohokoliv vlastně skvělýho zpěváka. A tak jsem si říkal, že chci zase úplně zpátky k těm kořenům a ještě k tomu jsem tam měl další rovinu a to bylo to, že jsem to tvořil na Šumavě, v horách a že jsem vlastně cítil, jak ta příroda mluví, že jsme úplně... Se mi normálně z toho brečet prostě někdy pár mě. Ty kráso, jsem si sám zamařil. Ne, vůbec ne, mě to prostě, musím patický. Ne, je to prostě takový, že mám pocit, že ta společnost se opravdu od té přírody úplně oddaluje. To je pravda. A že to je, jestli něčemu teda fandím, tak je to momentálně ta příroda a vůbec návrat jako člověka k těm cyklům přírodním. Takže jsem, to byla další rovina, kterou jsem vlastně moc si přál, aby se v té písni nějakým způsobem objevila a ještě mám taky pocit, že tam není přímo křesťanství, ale je tam v té písni jakási víra. A já teda nejsem praktikující křesťan, ale musím o sobě říct, že jsem silně věřící. Takže tohle jsem chtěl, aby se to tam objevilo. Jestli se tam objevilo a je tam i to ticho, tak je to prostě skvělý. A je tam ale i východní vliv? I východní, no východní spíš... Ta hudba taková mantrická? Jo, no já bych spíš řekl, že to je... Já jsem si teda upřímně představoval to, jak si Slovani mezi sebou, na těch kopcích halekali mezi sebou takový spíš... Spíš je tam takový to slovanský vlivy, spíš bych řekl folklorní, dejme tomu. Ty tam taky jsou, no, ty nádhera. No, takže jako, jo, no tak někdy se taková píseň povede, ale taky někdy ne. A ty jsi si skládal všechno sám. Jo. No. No. Ale tak to bylo, a to bylo taky zvláštní, protože ta cesta té písně taky byla ještě komplikovanější. Nebylo to tak, že já bych rovnou věděl, že takhle to má být, ale já jsem původně začal tvořit takový jako komplikovaný text a bylo to jenom kvůli tomu, že jsem chtěl, že jsem udělal, natočil jsem CDčko v Americe v angličtině a chtěl jsem, aby na koncertech jako zazněl můj český text. Tak jsem začal jako tvořit nějaký text a najednou prostě jsem seděl u nás v zahrádce a koukal tam na náš 330 let starý strom, který tam je prostě opodál a říkám, to musí být co nejjednodušší. Jako těch informací je opravdu hrozně moc. To musí být co nejjednodušší. Poslechnu tu přírodu, co tady na mě říká a řve, protože ta příroda teď je v tom tichu, řve, to je nejlepší. No. Zvlášť teď na jaře. No, jak se probouzí, ona tak má obrovskou sílu. Jo, tak to je jasný. No, tak to je, ale já když jsem třeba tam na té chalupě, tak naprvé jsou tam skvělí lidi, i sousedi a na dole ve vesnici jsem našel vlastně jako fakt, musím říct, přátelé na celý život, nebo aspoň já to tak vnímám. A nějak, já jsem tam šťastný vlastně kdykoliv, i když tam prostě hnusně bláto, mlha, když prší, když je tam bouřka, když je tam sníh, ledovka, i když je tam prostě jaro, léto, je prostě jedno, to je jako nějaký kus ráje, který mám to štěstí, že jako můžu obhospodařovávat. No, ale zároveň se neberu jako vlastník prostě, ale beru se jako, že prostě mi je to nějak půjčený vlastně jako v tomhle životě, no ale. Jaké máš plány do blízké budoucnosti? Pracovně, osobně? No, já jsem udělal takové jako do blízké budoucnosti, no, tak trošku se sklidnit, protože já jsem udělal takový rozhodnutí, že jsem opustil kapelu po 12 letech, tak to bylo takový jako velký rozhodnutí, i když to byl asi nějaký proces,
Nebylo to jako, že bych se probudil a řekl si, teď to tak bude, ale byl to nějaký proces. Což nebylo jako pro mě jako hezký, ale zároveň to bylo jako osvobozující. Prostě už jsem cítil, že prostě to bychom měli nějakým způsobem pokročit, ale perečeno dát si třeba nějakou pauzu, protože prostě ta kapela samozřejmě funguje dál a je to big band, takže to má obrovskou energii tam. Tak je to, určitě si s nima rád někdy zahraju. Ale pro mě to vlastně najednou otevřelo zase úplně nový prostor pracovní, protože jsem vlastně opravdu do poslední mrtě už pánem svýho času. Takže si to prostě plánuju, jak chci. Stal se ze mě ještě víc v uvozovkách producent, anebo člověk, který vlastně si určuje ten směr umělecký, kam opravdu jde. A zároveň to teda jakoby, bohužel na hlavu je to náročný, takže teďka v blízké budoucnosti se budu snažit nacházet spoustu způsobů, jak tu hlavu vyprázdnit. Ať už je to lehká meditace, nebo spánek, nebo prostě nějaký... Mně moc nefunguje poslouchání hudby třeba na vyprazdňování hlavy, protože automaticky začnu jako přemýšlet, jakože to by bylo dobrý udělat, to by bylo super. A tak to nefunguje, ale to, co mi fakt funguje, je ta příroda. No, takže čím dál tím víc začínám zjišťovat, že ač rodilý Pražák, takže že mi je líp třeba na té chalupě, anebo vlastně jsem si říkal, že ty města potom díky těm lidem, nám teda, nevyjímám se z toho, tak už jsou takový, už pro mě třeba energeticky jako moc. Už je tam prostě hrozně moc a je to hodně anonymní. Já mám pocit, že trošku cesta z tohohle zvláštního momentálně světa, který je plný výkřiků a takových ošklivých headlinů o válkách a o žralcích a o takových agresivních slovech, takže cesta je zase trošku se vrátit zpátky k nějaký komunitě a k tomu od anonymizování vlastně, no, že být jako velmi konkrétní v tom vztahu člověk-člověk nebo srdce-srdce, no. Protože když vám záleží na tom, aby i soused byl šťastný s vaším jednáním, tak myslím si, že to je ta cesta. No, jako návrat k lásce, k blížnímu svému normálně. A jsme zase u desatera nějakého. No, zase trošičku oprášit to desatero. A nemusíme zrovna v kostele, ale myslím nějaký to morální v sobě desatero. No, takže to je moje blízká budoucnost. No, neděsí se trošku, když slyšíš ze všech stran, že vlastně umělá inteligence táhne na branku a že vlastně čím dál víc se prosazuje v našich každodenních životech, obzvlášť ve městech, a že to vlastně je naše budoucnost? Nerozumím tomu. Upřímně vůbec tomu nerozumím. By odpověděl renesanční muž. Ne. No, nevím. No, tak renesanční muž by možná měl na to odpověď jako jinou, ale já teda upřímně za sebe říkám, nerozumím na to, jak jsme obrovsky vyspělí, že umělá inteligence se vlastně za posledních, dejme tomu, 70 let, nebo od do rozhlasu, dejme tomu, od vynálezu elektřiny, takže třeba 100 let, nevím, tom 120, tak prostě se obrovským způsobem a hrozitánsky rychle vyvinula. Když to lidský mozek, skoro vůbec. Jo. Takže když už i ten Einstein věděl, že udělal pěknou blbost, když napomohl k výrobě té jaderné zbraně třeba, tak vůbec nechápu, že nejsme z toho pochopit, že se opravdu z té minulosti můžeme poučit. Jo. A že to vlastně, my se naopak musíme poučit. Takže pro mě umělá inteligence, i když věřím, že na spoustu věcí to může mít jako nějaký pozitivní, ale já bych se bez toho radši obešel. Jako fakt. Jako, já jsem vždycky, nebo takhle, já jako využívám ty výdobytky, nejsem takový ten, který by byl úplně mimo ten systém třeba, ale snažím se spíš všem, co dělám, utahovat trošku ty opratě té doby. No, že fakt i na těch koncertech se snažím to jakoby podprahově vysílat, že,
že je lepší všechno netočit, ale užít si ten zážitek třeba a na vlastní oči a na vlastní uši. A takže pro mě otázka umělá inteligence, to je, já o tom furt si něco poslouchám a čtu a říkám si, bože můj, Čapek nám už dával návod a my prostě stejně jsme jak idioti, jaký stádo, který zatím jdeme, protože je to vlastně hrozně jednoduchý. Ano, je jednodušší si natíkat do navigace, prostě všechno tohle a furt argument, že umělá inteligence udělá přesně to, co jí řekneme, asi u mě neobstojí, protože prostě já vím, že to není úplně o tom, že máme furt navrch před tím strojem, dejme tomu, že mu dáváme ty příkazy, ale že je to přece o tom, že jsme všichni třeba už teďka závislí na těch telefonech a že to je prostě, jako to už není jenom fyzická závislost, to je jako duševní závislost. A to je v prdeli prostě. Jako to je velký problém, který nikdo neřeší. Prostě opravdu i ty děti naše prostě to už se musí vyučovat. Teď už to tady máme prostě 15 let, to už se k tomu spěje. A my ještě místo toho, ano, teď nějaká skupinka vědců prostě řekla, pojďme pozastavit vývoj. No ale to je přece kravina, to prostě musíme začít stejně jako by od sebe, to my musíme začít jako lidstvo, musíme začít prostě sami od sebe tím, že si to opravdu budeme mnohem víc dávkovat, jako. Protože potom, když není nabídka, není poptávka a opačně, prostě je to jenom o nás, jak se k tomu postavíme, no. Čili abychom byli pány svého života a ne sluha umělé inteligence, nebo vůbec jako... No tak oni ty výhody například internetu nebo všech možných sociálních sítí přece už, to už je dávno překonaný, to už vůbec skoro žádné výhody nemá. To už to dřív, to propojení, jak jsme byli opojeni tím, že tou sítí, vlastně, že jakoby ta síť, my jsme si tu síť představovali jako nějaký nitky, které nás propojují, no ale teďka už je to opravdu síť, do které jsme se chytli. A to je prostě problém, no. Já, jelikož mám pocit, že už mám trošku starší duši, že už jsem tady třeba několikrát byl, tak jako si říkám, pojďme se tímhle s tím nezdržovat, to je přece úplně zbytečný, pojďme si ten život trošku užít, bože můj, jako tady prostě koukáme na rozkvětlý stromy a my to vidíme, co to dokáže, víme, co umíme, co umí ta příroda a tohle to. Pojďme přece se nezdržovat takovýma kravinama, jako že budeme vymýšlet nějakou umělou inteligenci. Pojďme si spíš vyhlámat hlavu tím, jak docílit toho, aby byli všichni šťastní, ne? Ale jako umělou inteligenci rozhodně nebudou. Nehledě na to, že umělá inteligence, už to mám vyzkoušený, můj bonusový syn, Cirda, naťukal, kdo je Vojtěch Dyk, a tam mu vyšlo Vojtěch Dyk, jak zpěvák kapely, nějaký prdlavý bombónek nebo co, a za manželku má Terezu Kostkovou a má s ní dvě děti. Takže lže! Umělá inteligence lže. Milé děti, umělá inteligence lže. No prostě si vygenerovala nějaký slovíčka takhle a spojila dohromady, no tak jsme se s Táňou nad tím zasmáli. Ale jako přemýšlel bych, nestrácel bych tímhle s tím čas. Jako na to, že průměrně teďka žijeme na tomhle světě, dejme tomu nějakých 75 let. Jako opravdu to je málo času, než aby člověk byl k sobě, aby člověk si mohl dovolit být k sobě jakoby naštvaný a na sebe naštvaný a k sobě nepříjemný a tak. To je přece zbytečný. Jako. A věříš, že se stane něco, nějaký zásah, nějaký zlom, který nás tady probudí? Jako deus ex machina, jako z hůry. No samozřejmě. Já si myslím, že to všechno vždycky musí začít v nás. A že tohle, ty impulzy, nevím, no tak jako když máte nějakou životní katastrofu, dejme tomu, ta příroda v tomhle tom je celkem spravedlivá, tak potom máte dvě možnosti, jak to brát, jako trest, anebo jako dar. No. Tak já vždycky, a mám to vyzkoušený ze svého života, kdy Táňa, moje žena, vlastně na začátku vlastně našeho vztahu jako onemocněla takovou nemocí, zánět mozkový blan, a to nás jako vyřadilo na půl roku prostě z běžného života. A
A potom jsme měli ty možnosti brát jako trest a nadávat prostě na, na to, proč se to stalo zrovna mě a tak dále. A ona vlastně postupem času fakt člověk zjistil, že je to obrovský dárek. Jo. Takže Bůh ví. Bůh ví, to mě fakt jako... To mě vlastně i zajímá. No. Tak zajímá mě to, jestli vždycky musí dojít k nějaký katastrofě nebo k něčemu takovému v úzovkách negativnímu, aby člověk došel k něčemu seplo. Jestli to, ten impuls musí být negativní, anebo opravdu to může být jenom tak, že to je jako poznání v úzovkách, že se vykoupe nahej v oceánu, anebo prostě uvidí rozkvětlou magnolii a řekne si... Já budu žít jinak, protože už tenhle ten život mě... To mě zajímá, jako no, to by mě bavilo zkoumat. Já mám takovou zkušenost, že čím méně člověk je vyvinutý nebo probuzený, když to je jednak to nazveme, tak tím víc je potřeba tlaku. A čím vlastně je dál, tak tím méně tlaku potřebuje k tomu, aby si něco zvědomil, uvědomil, změnil. Asi jo. Asi jo, protože samozřejmě ty znamení vlastně chodí taky v nějakých cyklech a stále chodí neustále. A člověk, když je zabedněný, tak opravdu musí přijít nějaký velký, jako, ale na druhou stranu to je těžký. Když by to šlo právě bez těch tlaků, viď? No. Bez těch třeba náročných třeba to jde. Třeba to jde, ale tak u tebe třeba už to jde, hele. Ne, já nevím, možná jo, ale tak já jsem taky zažil spoustu tlaku. Taky jsem si prošel nějakýma ošklivýma situacema, který beru jako znamení, ale a od té doby všechno beru jako znamení. Samozřejmě říkám si, bože můj, než to je blbec, ten dyk. Tak a třeba to jde, třeba ten život jde žít splavně a jednoduše. Chtěla bych takového člověka poznat, no. Který si uvědomí už při prvním signálu něco a pak to změní při druhém signálu bez nějakých náročných situací. Protože člověk, když to dělá celkem dlouho, už já už to taky vlastně dělám od svých 5 let, nějak zpívám třeba, tak zjistí, že ty hranice neexistují. A kdo říká, že existují, tak akorát nebyl za těma hranicema. Protože si je tam sám jako vytvořil. Ale třeba v tom zpěvu, to je další věc. Teďka jsem měl workshop se svojí profesorkou zpěvu Pavlou Fendrichovou a měli jsme, jako vedli jsme workshop na DAMU a já jsem si opravdu až teďka dokázal pojmenovat, jak ten zpěv dokáže být léčivý. A že my ho vůbec nevyužíváme jako k léčbě. Jo. Nejenom na bázi frekvenční, protože samozřejmě nějaký frekvence, to je jako když si dáte prostě rázovou vlnu, tak to jakoby funguje, když si zpíváte do určitých míst. Tak. Ale jak to dokáže být jako psychosomatický léčivý. A to je teda neuvěřitelné. Takže i o tom třeba byl ten Otčenáš, no, si myslím. A o tom se jako jsou, nebo snažím se třeba na těch koncertech to takhle prostě vysílat, no. Ale člověk zase, aby se s toho úplně nepodělal, jo. Prostě musí být ta hloubka zase vynikne prostě na bázi nějaký radosti a nadhledu a opačně prostě, no. Aby když člověk je jenom v těch hloubkách, tak už si to potom vlastně, ne že přestane vážit, ale už to tak jako prostě je furt v té hloubce, no. Tak. To nemá tu údernost, viď? No, právě, no, nemá to tu... Já myslím, že to je prostě harmonie, no. Mm-hmm. To je jednoduchý. No, a v té hudbě to není jenom yin-yang, ale je to yin-yang-yang, yin-yang-yang, prostě všude. Takže no, to je nejsvobodnější věc na světě. Když jsem byla malá, tak babička si hodně zpívala. Ona si zpívala při práci, při vaření. Co? A když třeba drali peří, přišly holky z vesnice, tak si zpívali. A já jsem zažívala, že hodně si lidi zpívali. A mám pocit, že poslední dobou si... Já už ani neznám člověka, který by si jako často zpíval. Tak dneska si jednoho poznala. Dneska si jednoho poznala. No to jo, ty si zpíváš. Já si zpívám furt, bohužel. No ty jsi ale hudebník. Ne, ale to není tím. Ne, já se tím vyrovnávám. Já nemusím furt si zpívat, že jo. Hudebníci taky nemusí si furt zpívat. Ale, a to by to dělá dobře prostě. Ono to dělá dobře. Jak se právě mluví, rozvibrováváš.
Ale já jsem o tom přemýšlela, proč si tolik nespíváme. A já jsem zjistila, že jsme čím dál víc pasivnější. Že vlastně ta nová ta technologie nás nutí do těch být uživateli, být, že konzumujeme, že nejsme sami ty tvůrci, nebo prostě... A protože máme všechno na dosah. Přesně tak. A my čím dál víc konzumujeme. Taky se před sebou hodně stydíme. Mě přede mnou se třeba lidi stydí zpívat, protože to já miluju, když někdo zpívá. Já to fakt tak jako... před sebou bys taky styděla, protože ale... jsi zpěvák, ale ne, já vím, před někým, ale kdo není zpěvák. Přece, to je přece jedno. Ne. No to si myslíš ty? Já bych se před tebou nezaspívala. Skončil se zpěvem. No tak... Ne, to je legrace, ale víš, kam tě mířím? Že no, škoda, že si lidi tak málo zpívají. No je to škoda. Je to tak nabíjející. Ale ono je škoda spousta věcí. Vy? Škoda už, že se nedere to peří a nevyříkají si problémy ženský. Mm-hmm. Prostě to a chlapi se moc nejdou prostě kosit a u toho si zpívají a jsou spolu. Prostě to je škoda. Velká. To je škoda, ale je nás taky prostě hrozně moc. V tom vidím, taky spatřuju jako velký problém, je nás prostě hrozně moc. A konzumujeme. A prostě konzumujeme. To rádi konzumujeme. Ta lidská duše je k tomu tak zvláštně nastavená, že jako, jak, na jako my jsme schopní sednout, jako já myslím, že jsme obrovsky kreativní, obrovsky, no prostě lidská bytost je skvělá a chytrá bytost, chytrá entita, ale na druhou stranu máme spoustu jako takových nevýhod, že se jako chytneme na jakoukoliv vějíčku. Mm. Jo. A to je pro mě třeba tohle, jako, že ti někdo něco nabídne a my se na to všechno jako stihneme, jako chytneme. A já vždycky říkám, že protože mi spoustu, když se tady třeba bavím s přátelem a tak říkají, no tak prostě když nám to nabídnou, tak si to vezmeme. A říkám, a to je přece otázka toho, co jim nabídneš. Když ty jim můžeš nabídnout něco jiného, anebo jim nemusíš nabídnout právě vůbec nic. Nebo taky opravdu můžeme chvíli mlčet, prostě nenabídnout nic. A my už se teďka snažíme vlastně furt jako bombardovat a to, aby člověk v vozovkách uspěl a rozšířil třeba to, co dělá do celého světa, tak musí vlastně furt něco vytvářet. No. Takže nevím. Já málo se zpívá. Málo. Mohlo by se víc. Souhlasím. Víc zpívat a víc mlčet. Ano. A víc se radovat. A jo, no tak to už povede. Když člověk bude víc zpívat a víc tak mlčet, víc tak se automaticky bude radovat. Ale ono se může i plakat. To ať se pláče klidně. Teď to je to samé, akorát, že v opačném spektru. Mm-hmm. Takže... Máš nějaký sen, který by si chtěl splnit, nebo který by si přál lidstvu, aby se splnilo? Naší společnosti. Asi ne. Ne, tak já si vždycky říkám, že já jsem dřív měl takový, jako, že jsem o něčem furt snil. Mm-hmm. A čím víc věcí jsem si vysnil, tak jsem zjistil, že když člověk zatím jde, tak to prostě jde. A potom vlastně teda přestává to být snem. A potom si vlastně člověk jako uvědomí, že je to jako škoda. Najednou je takový prázdno. Nebo když u mě to prostě, já nevím, bylo, že jsem seděl v baru a řekl jsem si, já bych chtěl udělat představení tu Bernsteinovu mši. A řekl jsem to tam kamarádovi. A pak se začaly dít události. No a prostě za 4 roky jsme byli na premiéře. Já jsem se úplně potom jako složil únavou a prostě úplně jsem se jako vyplakal a najednou jsem byl úplně prázdný. A říkám, to je tak zvláštní ta prázdnota, která vždycky nastane. Ona je taková, jako když se blíží Vánoce, ono to je to takový jako naplněná prázdnota, ale stejně to vždycky jako nastane. Tak já už tak jako nesním, ale spíš si tak přeju věci. A protože si říkám, že když se člověk hodně upne k nějakému snu, tak je potom třeba víc nějak jako zklamaný, když to není třeba, protože i to je součást toho. Ale takže bych asi spíš přál bych lidstvu, aby si víc zpívalo, aby dokázalo chvíli být v tichu a nevím. Aby bylo samo sebou? Nepodléhalo všem novým trendům?
No, to asi s tím jako všechno souvisí. Nemáme si nějakou univerzální odpověď jako na to, jak být šťastný, to určitě ne. Ale nevím, ať si každý dělá, co chce, ale ať na konci se nějak všichni sejdeme v jednom taktu. to bych si přál. Ne, aby jsme v sobě nějak objevili to, co jsme tam vždycky měli a to, co tam máme. Akorát si to zanášíme nějakýma srágorama. Já bych ti moc ráda poděkovala za rozhovor. Takže moc děkujeme. Bylo to s tebou zajímavý, příjemný a těším se snad někdy na příště. No tak kdykoliv. Děkuji já za pozvání. Moc ráda se stalo.